minutku. Jenom tady pustím takzvaně od pana patrona zprávu. Zdravíčko, přátelé. Já se dostanu tak do 5 minut. Momentálně tady kůru jednu frérku a potřebuji to dokůrovat takzvaně a nasedu do auta a jedu na vilu. Pojďme ti najít auto. Tady byl ten. No, už se slyším. A teď? Jo. Pořádně slyšíš? Jo. No, musím se prostě. No, Do dobře. negra. Rád do ničeho. Ty se posrali, ne? Mám, ale až v prdeli. Jede to 200 borci, jede to 200, je to úlet auto. No, to je... Ruce, nech toho, vzdej se. Down. To je normálne triskáč asi. Aha, nech sa zabije. Skurviak kto to urobil. Ty jsi bílej, ne? Ty jsi tady ten bílej. Ne, nejsem, no, počkej, dost tak bílej nejsem. Počkej, pojď, no jasně, že to seš ty. Taká bílá držka najednou vyšla. Nemáš strach ty kundo, jedna blbá, vole, nemáš strach kurva, ani tě nic nebolí ty kundo, ani tě nic nebolí, co? Co ty zmrdy, z downtownu, kurvo, Kurva, N-word jeden, zasranej. Au, zasranej negr, pardon. Tady se může říkat negře nebo nemůže? No, akože ja to hovorím na dennej bázi, takže preto sa pýtam. Myslíš to slovo negři? To nie, to nebude. Dobre, dobre. Myslím, že negři se to nemůžou říkat, no. To samé v těchto, tam nemůže. To se zajebalo. A teraz bum a prázdný labak. Poďme, áno, zastav mi tam, si mi mal zastaviť, choď hore, naspäť, Braško, ver mi. Počkej. No. Poďme, To nejsou pílička tam, nejsou? Jdem vyhulit kasíno jsme se. Prosím, Pane Bože, prosím, poďme. Jdem vyhulit kasíno. Áno, prosím, to je môj sen. Tak poď, idem na ne. Prosím, Braško, áno, vyťahujem si Glock, či čo to mám, pištol. Hop. Ideme, prosím.